Tak vítám vás s tímhle nevšedním vstupem na hru Cry of Fear. Minule jsem se z toho skoro pol, takže dneska si beru na sebe zelenou, protože jsem zeleně podělán, strachy. A jdeme na hru. Cry of Fear. Takže vás tu vítám u pokračování Cry of Fear. Se mnou, z mojí maličkosti, už nejsem super zelený, super podělaný, strachy. Dneska nás čeká vyřešení nejspíš toho čtvrtého patra. Uvidíme. Hlavně vás upozorňuji, vemte si nějaký tento nonc na nervy. A než se na to vrhnem, tak já si ještě dokouřím cigaretu, ale mezi tím se můžeme jít podívat, co to bylo. Myslím, že mám jít sem. Tady byla ta místnost, jak tam praskly ty zdi. Takže nestačí koukat jenom po zemi, ale nejspíš budu muset koukat i na strop. Jestli tady někde... moje kecky. Minule jsem tady byl za jednou přítelkyněj. Říkala, že je Pamela. Nebo Barbie. Jo, oni byli obě. Takže uvidíme, už mě leze husy na pozádech. Jestli tady jsem ještě někde něco nezapomněl, protože jsem to prohledával mimo záznam. A nikde... Tohle mě nejvíc může naštvat. A nebo co jsem objevil, tak je zajímavý tohle. Tady máte skříň. Jo, vidíte? Nějakou prostě. A my se otevřeme jakoby dveře. A jsme... Jsem prostě tady. Tady tudy jsem vlez. Myslím. A když vlezu tudy zpátky, tak mě to kopne sem. Což je zajímavý. Jo, tyhle dveře jsou... Hele, tamhle něco je. No tak... budeme mít devítku. Shotgun. V malém podání. No, uvidíme. Jo, zásobník nám zůstal. Ještě by to chtělo lampičku. Jak se to dělá? Nechci. Mě zajímalo, hele, klíč? Kde jsem sebral klíč? Teď tu předtím nebyl. Jo, takhle, on měl nějaký klíč, odkud to je. Někde v hale jsou dveře, které se dají otevřít. Super. Tady mám tu bouchačku. Dual? Co je dual? Takhle to je, jo? Paráda. Takže... Jdem to, na to. Když tak to rozdělím na dva kusy, zase jako minule. Protože... Víte, jak to je. Ještě bych si to mohl přesejvnout. Jo? Ale to je... Počkat. Kde jsem to přišel? Tudy. Teďka si skočím ještě do třetího patra. Nebo, jo, do třetího. Tam se to sejvnu, abych to měl s pistolou, kdyby náhodou. Tak, tam skoč. Ježíš, do koupelny. Tak, třetí patro. Hrot dětský. Uvidíme, jak budu failit s pistolou. Nábojů tady bude asi nedostatek a já to vystřelím během chvilky. Což je velmi srandovní, že? Ale taky si mohl zkusit to čtvrté patro. Jestli ne, se tam nedostane. Ale i když to psalo o hale. Třetí. Čtvrtý. Ne, dobrý. Takže... Jaj, to jsou splé dveře. No a přemýšlel jsem, že bych natočil další díl Dishonoru. Zase to asi říkám špatně, ale to je jedno. Takže jediný dveře v hale.
by mohly být tyto. A ne? Jo, bingo už. Do prdele! Fuj! No. Ty vlady byly hezký jak předporodním stavu. Takže... Nějaká schránka? Schránka zpětá. Takže... Můj utajený notes. Mít kyoso, děti, něco s výtahem personální. Však si to přečete, já akorát z toho vyluštím nějaký ty věci zhruba. Není to moc. OK. Tak. Fuj! Co je, to byla ženská nebo kočka? Ah! Zavřený. Hele. Já se bojím. Tak tohle bude asi čtvrté patro. A druhý dveře. Já bych si měl dát injekci, že? Mám sice jednu, ale nemíním to opakovat. Budu se muset dívat i na stropy. No tak, tohle mě může vytočit. Fakt jako. Co? To smrdí, já mám normálně strach. Nikde nic? Já na jiněvce. Balkon. Častý vzduch. Ten neuškodí nikdy. Tak už jsem byl, sice byl, ale... Dobrý. Tady nic není. Tak, tam tady jsme přišli. Hello? Je tady někdo? Hele, safe, paráda. OK, takže... Safe. Pořád ve třetím patře? Jak já se sem... Co to je? To nemůže být třetí patro. Scary movie! Patra. Neprojdu za skříní, které... Jo, ale to třetí patro. Tak to ne. To ne. A teď, kudy jsem to přišel? Sorry. Byl mě trochu krk. Takže do čtvrtého jedem tudy. Stop! A jsem bez nábojů. Počkej, já si to... On mě vykuchá ještě? Jdeš pryč! Zlobivý dítě! Nevíš, že si máš hrát ve dne? Fuj. To vidíte. Takže... Kýpat. Tlačítko. Máme východ, ten je zapučený. Trošku fail. A... Fuj! Doufám, že jsi to byl ty. Hele, dá se dít. Ráda. Jak to, že tam není to, co chci? To musím vždycky zkombinovat. Ach jo. Takže... Duals. Jo, aha, ještě blbec, kdybych si to přiznal.
Ale... Počkej, jak ono to má být? Já to chci... do třetího slotu. Jo, tady. A takhle už to nejde kombinovat. Jo. Nemůžu přebít? Jak to? Takže máme další zásobník, což je super. Přebít si ho nemůžu. Asi kvůli tomu, že mám baterku. 3. Jo. OK, caplock by se mohli vypnout. Je baterka. Je vždycky zkombinovat. Dobře. Že tohle už jsem čet, ne? Jakoby. Jo. Nechce někdo monitor v počítači? 5 jestli staví. Počkat. To bych šel do třetího. Ještě můžu níž? Byli jsme vůbec v jednice? Tady jsem nebyl. Ono to vede až do sklepa. Zavřený. No. To si necháme později. Ještě se podíváme teda níž. Takže něco s výtahem. Já jsem si říkal, že se máme dostat, ne? Teď máte nedělní zprávy. Televizní. Dveře jsou Google. Hele, další. Ráda. Dalších 15 nábojů, jo! Ha! Jo, oni se tak blbě trefujou. Kde se tu vzalo? Ha? Co? Lampa. Zmačkný čudlik. Tohle je asi hasicí přístroj. Počkáte, jako tu, když si dál... Jo, jasně. Tak jo. Vůbec se mi tady nechce chodit. Co to je, kurňa? Já se bojím, začínám mám zelená. O ty doma? Někdo je doma? Lidi, někdo je doma? A, kazeťák. Jo. Které patří? Ne! Škoda náboje. První. Ne, pardon. Kde tady něco není? Hele. Beru. Drogy se vždycky hodí. Je něco jako špatně. Hej si vedle, Aneto. Fuj, tady byl. Sklápni! Takhle děsit malý děti. A tož mi je, ty jo. Fuj. Takže máme najít nějaký klíč? Ne? Takže jsem zablokovaný. Jo, už se mi klepou je ruce. What the fuck, y'all, dude?
Ale teď nevím, kam mám jít. Kde jsem byl? Jo. Kde jsem asi byl. Jo. Fuj. Že... Hele, tady je funkční výtah. Ty si hrál. Běž. Táta se bojí, běž. Jo, běž. Ty si hrál. Bojí. Čtvrté patro. A... Nový bazén. Tuhle židle bych si vzal domů. Sifon, kde máš žízeň? Takže se z toho po... Zase se mi měl vzít taky prášek na uklidnění. Takže něco s nedostatkem jídla. To se tak nějaké... Skvělé zabití. Není lehké, s nožem. Takže zhruba dobrý. Což zhruba je. To už bych chtěl najít. To jsem si četl. Dveře se zabo. Do kelu! Přišla mi SMSka. Jak se to použije? Jo, takže takhle, ne? In... Rychle? Teď se snažím. Jak můžeš vědět, že už jsem ve čtvrtém patře? Tady nikde nic není otevřený, jo? To je klíč bohužel nemá. Dochází jim jídlo, nebo jemu. Tak jump. Jumpeť. Můžu taky. Co tady mám udělat? Nic nikam nedostanu. Co s nožem? Tak ještě se podívám sem. Jo, ale já vím, že to tady je zablokovaný, nemusíš napsat. Zákaz kouření, a vidíte, ještě, že jsem dokouřil. Tak co tady? Aha. To prkěný ohraví, tady je to hnusný. Měli by se takovýhle někde zdi? Foj. Doufám, škoda, že ty vole, kdyby tam byla hlava a ještě spadla na mě jak z poseru. There's a key in the bathtub. Že tady se někdo koupe. A máš pohádky, ne?